Byty 4+KK se zahradami, parkováním a jen 15 minut od oblíbeného Maláku. Jsem Tadeáš Vaverka a nabízím vám prodej 2 posledních bytů 4+KK v novostavbě tohohle domu. 3 byty už nové majitele znají. 2 zbývající 4+KK mají výměry 84 a 85 metrů čtverečních. Jeden má balkon, druhý terasu. Tak či tak obojí směrem na jih, tedy do zahrad. A svou vlastní zahradu má taky každý z bytů. Stejně jako kryté parkovací stání v domě. Žádné ometání sněhu v zimě vás nečeká. Byty budete mít kompletně dokončené, včetně podlah, dveří i koupelen. Na městskou hromadnou dopravu to máte 3 minuty chůze. Oblíbené fitko je asi 5 minut od domu, stejně jako obchod. Vzdušnou čarou jsou to 2 kilometry od náměstí. A zmiňovaný Malý jez budete v létě navštěvovat často. Za 4 minuty autem jste na dálnici D3. Tak co? Umíte si představit bydlení s rodinou v mladém? Ozvěte se mi.